Ahoj, ahoj, tady Groldir a Martin. Ahoj, ahoj. A teďka vám ukážeme jednu věc, a to je Rust, experimentální verze. My jsme dřív hráli samozřejmě tu sérii Rust, tu klasickou, taky samozřejmě alfa verzi, ale tohle je úplně přepracovaná verze. A rádi bychom vám ukázali, jaké jsou tady možnosti, jak to vypadá, v čem to je jiné a tak dále. Vidím, že tamhle nám spadl drop, tak se tam, Martine, vydáme, pojď. Před chvílí jsme měli štěstí na jeden drop, tak proto mám zbraň. Takže bylo takový štěstí. On je to experimentál, tady ty padají docela hodně, jo, takže ono... Velice často, no, asi každých na 10 minut nebo to, že jsme se přičetli na nějaký server, jsme se na to napojili. A co je tady superová novinka, že může se jít do vody a plavat. Jenom nějakou, ano. Ale zase jenom nějakou omezenou dobu, no. No, je to dobrý, ale že se aspoň neutopíš hned. Hej, co je? Jsi to vzal? Jo. Jak jsi to vzal? Musíš do toho bouchnout, ne? Já ti hodím ty. Aha. Hodím ti, co to tam bylo. Nějaký věci. On totiž přímo v originálním nastavení v Vanilla serveru nefungují ty dropy. My jsme proto šli na modifikovaný server, tady to je hodně. který nám umožňuje teleportovat se na sebe a jsou tady funkční ty dropy. Bouchačka, jasně. Dej mi náboje. Jo, už je tady máš. Tak, začal bych s tím, že bychom si někde postavili nějaký malinký baráček, aby jsme ukázali, ale jak jsme byli na tom místě, tak to bylo dobrý místo, by tam byly stromy a kameny. Postavíme, tady na pláži. Jenom pro ukázku bych ukázal jenom, jaká tady byla změna ve stavení a takhle. Tady, Martine. Jo, myslím si, že tady to je hodně lepší stavení, co se týká, kromě toho normálního Rustu, jak jsme hráli to Legacy, tak myslím, že tady je stavení lepší, než v tom předchozím. To určitě, stavení je tady perfektní, to se mi tady líbí. My se dostaneme ke všem věcem, co se nám tady líbí, co se nám tady nelíbí. Ale co postavit tady, jak máš tu skálu, tak tam je mezera, co postavit barák mezi tím? No, je tady jedna věc, že už si nemusíme dělat starosti s tím, že musí být kolem skály, aby nám ochránila stavbu. Jo, to je fakt vlastně. Víš, tady v skále je tam nějaký místo, jestli to půjde. Stále pořád ještě trochu nachcípaný, takže je to úplně 100%. Jo, ty myslíš tady, jo, v té... Dobře, tady když projdu... Kudy jsi tam vyskočil? Ty bylo takový, tak to je já už jsem tam. Ne, já bych to ve skále vůbec nestavěl. Ale tady to je úplně jaký zabagovaný úplně. Já vím, že jo, hele, postavil jsem na pláži normálně. Normálně na pláži. Protože tady už se nemusíte stavět pilary kolem vašich sídel. Ale jednoduše kolem vašeho sídla. Jednoduše nelze stavět. Nemůžeš ven? Vůbec. Tak proč tam lezeš ukážem, jak funguje drop. Teda drop, kecam drop, teleport. Takhle. Teleport, ano, já dám TPA. Vlastně během 5 sekund také se na sebe krásně portnete. Takže to je super, odpadá to hledání po té mapě, no, takže je tady. Tady už jsme tady u sebe, takže to je fakt super. Tak. Pro stavění potřebujete plánek a tam si volíte pravým klikem všechny věci, co chcete jakoby stavět. Jo, když tady dáme foundation, tak si můžete stavět foundationy. Máme tady třeba 1, 2. Je taky přehlednější. 3. 1. Počkej, 2. Jak to děláš? Uděláme kosku, udělej ještě také 3 vedle se tady. Na téhle straně. Ještě 3. Jo, jasně. Jo, já udělám stěny. Udělej stěny. A tady prostě udělá... Ne, já jsem to udělal, postavil blbě. Dejte remove modem. Nedej to přes ten, dejte remove mod, abys dostal zpátky materiál. Jo. No. Takže napíšu normálně jako předlišický remove. Jako když to bylo u starého Rustu, přesně tak. Já musím zase sekerou. To nejde. Ukáž, já to zkusím, jo. Zkus to. Remove. A ono to nevadí, jo, to ne... Už to šlo. No, to je jedno. Ono stejně jak tu tam stěnu dělat budu. A co je hodně výhoda, v předešlém Rustu vlastně nebyly absolutně využitý kameny. A tady vlastně se dají udělat z kamenné stěny, tady názorně ukážu tady na té stěně. Když si dáte stone wall, aha, já nemám kameny.
Nebo jak to, že No, ne? máme kameny. Je vlastně nejdřív musí být hotový. Tady máte řádek, jak to je hotový, protože se to dodělává, ta stěna. Tady můžete vidět. A když si najedete že tady vám odečetlo v minus 200 kamenů a to. A udělá se, aspoň se využil ty kameny, takže se udělá kamenná stěna, že se to jako upgradeuje, že má větší odolnost, no. To také dodělám. Dobrý, no, já tady zatím A teď můžete vidět prostě postavím... obyčejná kamenná stěna, ukážu to zvenku, aby to šlo dobře hezky vidět. To je takováhle krásná stěna, kamenná, vypadá to úplně fakt suprově pěkně hezky. Moc se mi to líbí. Ještě udělám dveře, ať se udělá... Jo, tady. já ještě udělám tu skříň s nářadím. Počkej, To je vlastně to, co vám přiřadí tu stavbu k vám. Dokud tam nemáte tady tu skříň s nářadím, tak to není v podstatě vaše ta stavba. A může dokoliv stavět kolem dokola. Já když tady dám teďka tu skříň, dám ji třeba, já nevím, sem ji třeba někam dám, to je jedno teďka. Udělám rovnou i metalový dveře, ať to máme trošku zabezpečený. Teďka nemůže stavět nikdo jiný. Já jsi to udělal takhle hezky, jo? To můžeme schovat třeba tady za stěnou. Každý musí přijít a dát si plus. Tady se přidat jakoby k těm lidem, co můžou stavět tady v té budově. Jo. Jak to dělám? Nevýhoda. Dej Ečko na to a dej plus. Autorizace. Super. Jo. Nevýhoda, to je hlavní nevýhoda, co se mi nejvíc nelíbí na tomto serveru, je ovšem to, když vám někdo se dostane do budovy a přijde k té skříni, tak se autorizuje automaticky a může si pak dělat s tou stavbou, co bude chtít. Bourat dveře, bourat stěny, absolutně cokoliv. Takže ještě... ta skříň vám sice umožní to, že nemůže nikdo, když se podíváte, stavět kolem budovy. Stále můžu stavět já, to znamená, že nikdo jiný stavět nemůže. Okruh 50 metrů. Jo. Hele, jo, a co se zase mně líbí, když si dám takhle to hlavní menu, tak vidíte samozřejmě tu svoji postavu, tady máte ty okýnka na brnění a takhle, no takhle. A vlastně tady máte to hezký menu na to craftění, to se mi líbí hodně, ale co se mi hodně líbí, tak je tady, že si můžete zakódovat jako zámek, že si musíte zvlášť vyrobit zámek a my si uděláme ten lepší, ten kódový zámek na kód. Takže to také zavřu. A dám si tam ten. Šup. Aha, jsem blbec. Tak a máte takovýhle úplně super. A my teď uděláme střih a aby jsme si tam napsali to heslo. Takže střih. Tak, máme tady zakódované dveře. Takže to můžeme otevírat jenom my dva. Ale když otevřeš, jakoby unlockneš tady tu klávesnici, tak tam můžeš dokoliv to otevřít. Když to zase zamčeš ty dveře, tak samozřejmě jenom... Jo, zase taky, vlastně se dělá jenom... Takhle se to odemkne a zase zamkne. A koukej, jak vypadají zvenku takhle ten metal, ty kameny, to mi strašně moc líbí. Zevnitř máte prostě takhle obyčejný ale zvenku to vypadá úplně suprově, takže upgradenu rovnou takhle všechny, protože to se hodí. Vypadá to parádně, vypadá to fakt krásně, když je to teďka ty stavby. To crafting, to jako také to crafting, to se mi fakt moc líbí. To se povedlo, no, to se mi opravdu líbí. A vlastně dá se udělat i foundation, takhle jakože kamenej, aby to mělo větší odolnost, lepší, jakože aby byl prostě lepší, upgradeovalo se to. Takhle udělat krásně. A aspoň je to lepší než minulým tom Legacy že se aspoň využijou ty kameny, se využijou. Ale tady udělám cože? To rozhodně, no, jako je to dobrý, že si využijí ty šutry. Tam se jich množilo hodně. To jo, no. Graficky se mi to líbí. Jo, na výrobu, co je tady, když se podíváme na ten crafting, tak je to rozdělené do několika oblastí, tady do toho výrobě toho domu, kde jsou ty kódované zámky, stavební plán, který si můžete vykraftit z toho papíru, to je ten plán, ze kterého potom budujete ten dům. Potom tam jsou nějaké tady, jo, tábořiště, ohniště a na vybavení toho domu. Materiály,
na přetvoření oblečení. Oblečení, já už se, tady můžete vidět, že jsem si už vyrobil zelený tričko, obyčejný. Je tady velký výběr toho oblečení. V nářadí pak tady je, máme tady lékárničky, jídlo zatím tady není nic, to se teprve asi přidá. Jídlo má. Tady jsou zbraně. Zbraně a náboje potom se dělají. Jo, těch zbraní, když se podíváte, tak tady není až jakoby tolik. Je tady Thompson, revolver, opakovací puška, EOK pistole, to je nějaká, to je tak přesadlová. Položil jsi sleeping bag? Nepoložil ještě. Tak si jo. Nůž, můžete teďka nožem někoho kuchnout, oštěpem. Jo, takže těch možností, jak tady bylo vlastně u toho rastu klasického, tak tady není jich tolik, jo, těch zbraní. Ale zatím to stačí, jo, to je docela v pohodě. Jo, určitě, jako je to fakt super. Ale musíme nějak vymyslet schody. Takhle bych vymyslel schody. A tady vlastně, jak jsme se minule bavili, ten velký blok, takhle. A na to se vlastně položí takhle krásně další schody, což je úplně suprový, když se na to také podíváte, vypadá to úplně pecka, moc se mi to líbí. A jenom teď budu muset zase udělat střih kvůli tomu heslu zase tady. Takže střih. Tak, jsme tady. Tak. Zatím jsme udělal bych ještě jedno patro, jenom. Jo, schody musíme, ale kámo, já udělám. Musíme to udělat jinak, ty schody. Musím udělat tady ještě další to rozšíření té stavby, aby se sem vešly schody. Ne, také to bude suprový takhle. Nebude to suprový, musíme udělat tady ještě, ne, počkej. Ježišmarja, ty jsem to asi Ne, to se tady udělat. Ale musíme to udělat totiž ještě dál tu stavbu tady rozšířit, aby se dalo ty schody dobudovat. Ne, takhle to je právě dobrý. Není to tak dobrý, je to tak blbě to tam je udělané. Jak to? To hned dokážu. Jak ty schody chceš teďka navázat, když tam máš takhle? Ne, to je právě takhle do toho jednoho patra, pak udělám další tady na té straně. No ne? Kde? Ty jsi mě blbě pochopil. Jako, počkej, to tady rozbiju. Zbož to prosím, já jsem to udělal špatně tady ten. Tady se můžete podívat prostě na tu přírodu, to je fakt parádní, ta plášť, ta se mi hrozně líbí. No, ale takhle se blbě chodí, hele, to musí krásně navázat. Když půjdeme takhle, tak udělat jakoby, a tady další. No ne, ale to je škaredý, tyjo, takhle to blbě navážet ty schody. Možná normálně schodiště hezký, tyjo. Tak jo, jak chceš, no. No, normálně dám tady plný blok. Jak myslíš? Počkej, big block. Já zatím upgradeuju. Aha, oni nejdou upgradeovat schody. Schody asi neupgradeuješ, no. To je škoda. Big block. A teďka, jo, musím udělat tady toto. Tak já teda upgradeuju teda stěny. Počkej, pilar. No já nikam nejdu, počkej. Pilar. Tak. Ty vogo, to je blbý. Není to blbý, je to dobrý, jen potřebuji udělat pilar. Ne, ale že tady to nejde upgradeovat na kameny, víš, tady to, ty bloky. To asi ne, no. No, jestli až se to dodělá, možná to půjde. Možná jo, no. Já potřebuji teď mám načižit nějaký dřevo. Já nějaký mám, jestli chceš. Dobrý, já to kámo, nejde to. No počkej, jestli se z toho udělá celá stěna, zkusíme to také dodělat. Tak. Nejde to, bude to takhle ošklivý to, ale to nevadí. Máme to muset přežít. Tak. Ale když se pomůžete, já vám to ukážu také z větší dálky. Prostě zdál, takhle to vypadá ten barák úplně krásně, luxusně kamenej. Ještě teda upgradenu tady to. Tady už konečně pilary plní funkci pilarů, tyjo. Jakou mají plnit. Na co děláš pilar? No tak abych se dostal přes ten vchod. Abych přemostil ten vchod, rozumíš? Jo, takhle to myslíš. Aha. A tady už zase udělám normálně. Udělej taky úplně stejný tady to, no přímo, tady.
Aha, to je ještě blbější, kámo. Protože koukej, tady to bude mít každý jiný. Tady je stěna, tady jsou bloky. Tak to se nevadí, to je stěna. To je blbý. Když máš nějaký dřevo, tak mi ho hoď. Mám dřevo a dej tam bloky, ale. Mám 55 000 dřeva, ty vole. A co když dám místo bloku tady stěnu? Jo, dám místo bloku stěnu, bude to lepší. A jak tam dáš pak ty schody? Přes ten. No, tak to tak udělej, no. Dobře, jak Dám myslíš? tady to, potřebuji nějaký dřevo, jestli máš. Jo, já ti tady hodím náchytej. Hoď. Ops. Teď jsem ti dal hodně dřeva. To je dobře. No vidíš, já tady udám totiž toto. Takhle. A tady tu stěnu dám pryč. Jakou? Ne, nedávej pryč, jak bych to udělal právě tady. Úplně jako jo, že bys to chtěl udělat jako vchod, jo? Mhm. OK, tak to tam můžeš udělat, tam udělej. Já? Tak to je jedno. Uděláme. A zavírej. Ať tady nemáme komáry. No, kdo by nám tam vlezl, komáři jedně, tak No právě. No, tak je to. Tady se hodí ještě teda další vchod. Jo, já to teda takhle krásně všechno upgradeuju. Udělám tady místo tebe dveře, když nejseš schopný je tam udělat. Želej tam dveře. No, teď ti ukážu, jak se dělají schody a ne, jak to děláš ty, škaredě. Ale prosím tě. Musí to trošku vypadat, ale... Jasně, já tě chápu. To děláš úplně tak škaredě, dívej se, ti ukážu, jak se krásně dělají schody. Jo, já ještě musím udělat ten kódový zámek zase na poslední dveře, co budeme mít. Takže zase... nic moc. Ten pilar tam je úplně k prdu. Je takhle akorát ošklivej také zepředu. Viděl jsi to? Ne, Dej ten říkaj, pilar to je- pryč. Moment. No ty jsi to vyřešil teda. To teda že bude jo. hnus. Ale zase tě poprosím, že bude střih na kvůli kodovému zámku. Takže Jo, jasně nevím. střih. Tak, je tam. OK, moment, já si zadám. OK. Ale dej to. Dej pryč ten pilar, pojď sem a dej pryč ten pilar. Který? Jo, aha. Aha. Ten je hnusný jako. Je. Co se to stalo? No, musel jsem zbořit i to. Ups, Proč to zbořil? zbořili to, co jsem nechtěl, no. Tak nic, jo. Víš co, dáme tam heslo takový, aby se nemuseli zastavovat tento natáčení. Dáme tam heslo 1, 2, 3, 4. Pak to po natáčení změníme, když tak. To je blbý do videa. Není, to je jedno. Je, fakt je to na hovno do No, videa. ukážeme si to 1, 2, 3, 4. Normálně všude, to překoduji na 1, 2, 3, 4. A můžeme natáčet normálně během toho. Nemusíme to pořád zastavovat, víš? Tak jenom na tom prvním, jeď nám to teď stačí vlastně udělat. No a změní to tam i tady na těch 1, 2, 3, 4. Ale proč? To nikdo už neuvidí, No, to tak stačí jo, otevírat. No, tak jo, no. A jak to, že tady to je takhle, takhle Co? hnusně zvenku. A zase to je zevnitř, já to nechápu. Nevím, to se... To asi podle... Aha. No počkej, jak jsi tam měl předtím, ty vole. To záleží, z jaké strany postavíš tu zeď. Pozor. Zkusím to znova. A když tu zeď postavíš... Kurva, moment, takže střih to, dáme střih 1, 2, 3, 4. Tak jo, tak jsme tady. Mhm. Ops, dívej, tohle když zbourám a postavím teďka zeď tady Počkej, já to a ti takhle posvítím. postavím ji odkud. Musíš jakoby zevnitř asi. A Takhle. zevnitř to upgradeovat. A počkej, vypadá zevnitř ta zeď. No stejně, Pojď dovnitř. Vypadá stejně? Ne. ne. Aha, takže už chápu, jak se staví zdi.
Takže ty musíš stavět jakoby zevnitř, dívej se. No a teď když to upgradeuješ na kamen. Ne, nic neupgradeuj teďka tady udělám remove a postavím tu zeď zevnitř a bude vypadat jinak. Bude vypadat tak, jak má. Dívej se, zevnitř takhle a zvenku roubenka. Jo, chápu, no. Ale Takže teď, když to chci upgradeovat na ten kamenej, tak musím zevnitř. Kámen hezky jakoby zvenku vypadat kamenej. Jo. Jo? Tak já to také trošku urychlím. Tak. No. A jdem se na tu krasavici podívat ven. Vidíš to? Vypadá to suprově. Takže tam jde o to, odkud postavíš tu zeď. Mhm. Z jakého směru. Jo. Takže tam, kde chceš mít vnitřek, tak to musí jakoby, čelem k tobě bude vždycky vnitřek, což je jasný. Co jsme postavili tady třeba špatně u těch dveří. Takže tady, ještě tady ty dvě... Má to ještě, zbourá? jo, ještě tady to a ty dveře necháme takhle, aby to bylo odlišný. Okay. Pojď svítit teda. Mhm. A dveře teda necháš? Dveře takhle nech, aspoň to bude to. Nebo ne? Jo, nech to takhle, to bude dobrý, to bude odlišný takový. Dobře, tak tam postav teda zeď a tak, že ji budeš stavět jakoby zevnitř. Zevnitř. Tak posviť. Jo. Takhle. A takhle. Sakra, pokud to zasíná. Jo, vidíš to? super. Super. Mhm. Super, tak já to rovnou upgradenu na to, na ten kámen. Tak. No a super. Upgradenu i dveře. Dáme teda, asi musím udělat další zámek, že? Dej zámek a dej tam 1, 2, 3, 4 heslo. Jo. Pak to změníme potom, ať to nemusíme zastavovat. OK. Počkej, zavři. Sorry, dobrý. Tak dám tam obyčejně 1, 2, 3, 4. A pak se to jo, pak za kamerou se to změní. To už nikoho nějak potom neto. Tak. Asi bych dodělal to druhý patro, ne? Nebo ne? Jo. No hlavně, že víme teda teďka stavět ty zdi konečně, no. To jsou jako... Zevnitř to sice nevypadá úplně nejhezčejc, ale zvenku to vypadá fakt super. Jo, ty jsi to udělal takhle úplně blbě. No, když to pak uděláš, jako proč ne, že? A tady bych udělal třeba tajnou místnost, takhle tady ve prostřed nebo něco. Tak. No každopádně já zatím udělám teda pec. To má, že by se rozsvítil. He, lucerna, jde udělat ty lucerna, ty logo, to je dobrý. No. Potřebujeme ale nekvalitní palivo. Tak to uděláme také dvakrát. A uděláme jednu pec, udělám a aha, já potřebuji víc z toho. Ne, proč já udělal omylem tu skříň s nářadím, sakra. Další, jo. Omylem jsem ji taky tady zahodil. Tak dej remove, ji rozmladí. Ne, já jsem ji nedal, já jsem ji jenom omylem vykraftil. Aha. Máš látku, jednu látku. Mám, dám ti látku. Prosím tě jednu látku. 26 jich tady máš, no. Už to nejde. Musíš upustit ven. Já vím, že jo, no, ale co se mi taky nelíbí, moment. Já mám tady ještě. Máš klacek v ruce. Proč to nejde? To nejde odhodit. Musíš jakoby... Jo, opustit, jo, jasně, jo, už to... Ono je tady taky se mi nelíbí, že prostě... jak se přetahují věci, to je tak zdlouhavý a na kliknutí toho počtu, kolik chcete, to je taky takový divoký. Jo, třeba jedno dřevo, tak musím jet myší tady dolů, ať mi to ukáže jedno dřevo. Když si plný počet, tak musím zase trefit úplně nahoru, přemýšlí celý inventář. Takže nejčastěji si přemýšlí celý vlastně stack dřeva, ale nepomůže jen tak přehazovat, ale musí se najít až nahoru a pak ho celý vlastně přetáhnout, ten stack. Když uděláte, jak jste byli zvyklí, tak chytnete stack, přetáhnete a už ho máte rozdělený. Jo, už je to jako k ničemu. To taky není moc domyšlení. No, je to takový divný, no. Tak, zapalím pec.
A vykraftil jsem lucernu, což si můžete krásně takhle. Luce, to vypadá dobře ta pec, ale to vypadá dobře. A koukej, šup. No, mohli bychom tady to trošku rozsvítit, Hele, že? udělal jsem lucernu takhle. Skvělé. To Ukáž. vypadá dobrá. Jde ještě jednu nahoru tady, na stavbu. No na to asi nemám už, ale počkej, já se podívám, jestli na to mám. Na to už nemám to nekvalitní palivo, ale můžu ho udělat, vydrž. Jak já ho udělám? Jo. Udělám rovnou i tu lucernu. A udělám ji takhle tady nahoře. Když tak mi tady trošku posvítíš, prosím tě. Abych ji postavil dobře. Jo, jasně. To nějak bylo, podívám se. Tady. Tak přesně tady by měla být. Tak. Jo, super. Zasvítíme ji. A dodělej ten barák, proč to nemáš dodělaný? Budu dodělávat, dívej se, já ano, počkej, já to dodělám. Ježišmarja, jak to, že se mi to udělalo? Udělal to Vždyť jsem to udělal zevnitř. Koukej, já to dělám zevnitř. No, počkej, tak to jde zvenku. Jaj. Já to zničím. Jo, a teď mi to najednou jde zvenku. Předtím to bylo... Tady to mi taky udělalo obráceně, tak já to nechápu. Moment. Tak to nedělej, moment. No. Jo, tady mi to udělalo dobře. Dělalo mi to špatně akorát. Tak já to zkusím, jestli to udělá. Ne, tak tady, počkej. Musíš stát tomu čelem. Ne, když to prostě... Jo, už mi to jde. Zboř tady tu, jak jsi postavil ty. Jo. Tady move mode. Šup. Deaktivovaný. Čekám na tebe. Dobrý, já to tam také postavím. A už to funguje všechno v pohodě. Aha, to je zajímavý. Tady tam mi nejde zase, to musíš asi zevnitř. Já to zničím. Tyhle ty dvě v rohu, musíš počkej. Já půjdu zpátky nahoru. Jo, tady tam je šla a tam je taky šla, dobrý. Super. A vidíš to, ty schody takhle prostě pěkně navazují, je to docela dobrý. Dobře. A já tady ještě dám jednu věc, že dívej se, zadělám tu skříň a není vůbec vidět. Jo, klidně můžeš, no. Zastavíme ji stěnou. Jo, super. Tak. Upgradeujeme to se upgradeuje tady tou palicí. A vlastně tím se to i urychluje, když do toho mlátíte tou palicí když se to také vyrábí, když načítá ten proužek, tak když se to také mlátíte, tak ono se to zrychlí docela že to máte rychlejší postavěný. Vždycky o 100 to hodí víc, no. To je docela užitečný. To je dobrý, no, to se hodí. Já to také všecko upgradenu. Tady tu skříně potřeba zajistit opravdu dobře, protože tam opravdu jak se někdo přidá, tak jste v háji, no. Je zlé, no. Je zlé. Tak, tady bych to už možná zakončil, ne? Nebo... Jo, určitě, můžeme tady to zatím nějak... Ale mi tady pak, tady udělám teda stěny, už kolem dokola. Jo. A uzavřel bych to střechou už, no. Prozatím. Ty stěny pak uzavřít přesně tak. Ne, proč jsi mi to udělal tady blbě, tyjo? Musíš čelem právě, musíš být úplně k tomu před to. Jo. Tak počkej, já ti udělám jakoby podlahu. Ne, zase ne. To je divný. Já ti udělám také podlahu. Ne. Zase to nejde. Já na to nevidím, kam to dávám. Tady asi budu muset být taky, hele. To šlo. Tak, tady taky můžu dělat. Podlaha bude, jo, počkej, no, tady už ale ne. tady vlastně musím dělat stěny, abych to nějak za to. Takže tady udělám také krásně stěny. Ani nevadí, že jsou tak... No, ale mě to vadí, že to je takhle. Co? Ne, nevadí to. Tady to vlastně bude taková, můžeme dělat třeba takovou tajnou místnost takhle, tady to. Tady udělám doorway tady. Jo. A udělat třeba tady můžeme mít sklad, takhle, třeba. Jako on by to chtěl mít větší samozřejmě, jo, ten základ, ať se dá trošičku tady stavět. No, to bych nějak teď neřešil. Ale to nevadí, jako to si můžeme dodělat třeba za kamerou. To je prostě aby lidi viděli, jak se to staví a takhle. Učil tady toho videa, prostě jenom ukázka tady toho rastu. No a v příštím díle třeba můžeme jít třeba nalovit, jak se loví zvířata, nebo třeba když někoho potkáme nějakého člověka a zabít ho jakou zbraň, co si vykraftíme, nebo to, co jsme našli v dropu, vlastně tu pistoli. To je pravda. Někoho zabít, to se vždycky...
Ty jo, no, tak doufám, že mi to... Jo, paráda, tady už zdí to dělá... Jo, tak já udělám ještě jednu lucernu, ať máme i tady krásně. Jo, ještě i sem by to chtělo, přesně tak. Nebo i myslím na všechno. Ne, tady zas špatně, ty. A co je dobrý, že tady vlastně nepotřebujete ani workbench, to je prostě parádní, že si nemusíte to. Lucerna, nekvalitní palivo potřebuju víc, jo, potřebuji ještě trochu. Tak vyrobíme, nebo? Ne, proč to nejde? Tak. Udělám 4 takhle krásně. Šup. Proč to nejde? Ty potvoro. Tak. Šup a máme světlo tady. Paráda. Ale tady to máme takový tmavší. No to nevadí. Tak když máme, tady máme světlo. Tady máme taky tu lucernu. Tak si myslím, že v noci je to v pohodě tady takhle. Tady máme tmu, ale tady na té straně tady takhle. Tak by se šikla udělat ještě jedna. Tak jsem donucen udělat ještě jednu. Kámo, ještě ty stěny teda, no, to musíme nějak udělat. Tam ty. Jaký? No a tam ty stěny nahoře se mi nedaří udělat ty 3. Tak je vidět zvenku. No to už je vysoko docela. Ale já to zkusím ještě. Sice nevypadá nejlíp tady to světlo, ale máme tady krásně světlo. A to je co nejdůležitější. Tak to zkusím dělat já třeba. Zkus to, no, určitě. Stěnu. Ne. No, taky ne. Taky ne. Je to nějaký posraný. Ale to nevadí, prostě, hele víš co, tak já už vím proč to, ne počkej. Ne, tak je to nech tady, tady to nech takhle, tady to. Já tam potřebuji dát ten, počkej. Tady to je dobrý takhle ty stěny. Já vím, že já tam potřebuji dát ten tady strop, abych to mohl udělat tu stěnu pěknou. Ale jak tam pak budem procházet tady? To zbourám, já teďka dodatečně, to je lešení zatím. Protože když mám tady, když jsem v té úrovni stejné, tak to ty stěny dělá pěkný. Jakoby správně. Jo takhle, aha, no tak to jsem ani nevěděl, ty vogo. Ne, teďka mi to třeba nejde. Ale taky to na tom jakoby záleží, no. Vidíš to? Jo. Jo, takhle, aha. Ale já to udělám tady, to teda nevím. Snaž se. Já teda zkusím nějak tady vyupgradeovat tady ty stěny, ať to máme komplet celý hezký. Hop, skoč tam ty ňoumo, tady. Stone, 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 zase stone a zase stone. Aha, tady to nepůjde. Ale co ještě uděláme? Uděláme si takhle hezky? Ať máme krásnou podlahu i kamennou. Ať to máme komplet celý hezký. Ještě musím tady. Stone. Už to nejde. Metal. Já můžu dělat ty metal. To jsem ani nevěděl, hele. Co jsi tady proved? Potřeboval jsem tady trošku. A uděláš tady ty schody? No. Super. Ještě na metal taky budeme upgradeovat, no. Koukej, hele, já to s vámi zkusím. Metal. Zkus. Hele! Tak to je brutál. Uděláme metalák? Ty krása, na to potřebujeme hrozně moc metal fragmentů. Nevadí, to natěžíme na metal, raz, dva. Ty bláho, tak to je super. Ale víš co, napřed uděláme si ty metalový nářadí na těžení nějaký lepší. Je, určitě, no. Což znamená ten... Ty krás. Sekeru. Potřebuji sekeru, potřebuju... Nemáš 50 fragmentů? Mám 1500. Tak mi hoď metal fragmenty. No počkej, já udělám z toho. Udělám... No asi jo, asi sekeru, to je asi nejlepší. Já zkusím ale udělat tu lepší, tu záchranná sekera. Ale ta je blbá, ta má užitečné pro získání surovin. Ta má ale hrozně pomalý údery, ale zkus to, když mi hoď taky 250 těch kovových těch. Já to zkusím. Fragmentů. Obyčejnou sekeru. Chceš taky tu obyčejnou sekeru? No udělej mi taky obyčejnou, udělej mi i tu záchranou. Jo, Testoval jsem cepín, ten je úplně na nic, jako, jo. ten krumpáč.
testoval jsem krompáč, taky klasický, taky úplně k ničemu. Hele, už tady mám normálně ukázanou. Velká lékárnička, lékařská stříkačka a obvaz. Jídlo nic. Hele, EOK pistole můžu udělat, pumpovací brokovnici můžu dělat, Thompsona můžu vyrobit. Oštěp, dřevěný oštěp, revolver, koštěný lovecký luk. Hele, můžu udělat nějakou pistoli, chceš, vlastně my máme revolver vlastně. Máme. Tak já ti hodím tadyto. Upustit a upustit. No, tady máš ty věci, rychle vem si to, než to zmizí. Jo. A krásně nám akorát začíná den, takže bych to zkusil jít natěžit, jak to s tím jde. Budem těžit, no. Jo. No, že ty vole, ta vypadá, ale to metalový musíme udělat, to vypadá úplně luxusně. Ještě nám tady chybí dveře. Tak jdem těžit. Tak, tady zatím děláme, vypadá to moc hezky ten barák takhle. Fakt se mi to líbí, oproti předchozímu rastu se to dělání toho baráku moc, fakt se mi to moc líbí. Jo, to rozhodně, ta tvorba toho baráku je tady v tom rastu úplně. Zkusíme nejdřív dřevo, jak to jde. Jo. Jde to po 175. A dělá takovej divný zvuk tato. Jo. A když to porovnáš s sekerou obyčejnou, když to dělám... jako tou klasickou sekerou. Tyjo, ten barák vypadá fakt super. Musím říct zkusit nějaký najít strom. Co je lepší, jestli je lepší nás z dálky na ten barák. Hele, ty jsi tam zase udělal ten, jo. Co? Tam, ne, to jsou dveře. To jsem, jo, to vím. Co tam je? Ne, tam je stěna, ten doorway. Jo. To ještě není metalový. Tak, jo. zkusíme na stromě, jak je tady ta sekera, která jde, která je lepší, no. Jde sice pomalej takhle, jakože to, ale jde to po 170, takže máš 2, 3, 4, na 5 rán. Ostaž, zkusím tady tu obyčejnou... Počkej, nic do toho, ničeho nemláč, vem si tu lepší. No, teď jsem dělal na 5 rán. Já si vezmu obyčej. Jeden. Ale počkej, já dám taky, kolik natížíme dřeva, jo, na tu jednotu. 10 na 10 rán, to je stejně, to je furt 750. Jo, takhle, jo, jasně, jo, ale... Akorát tady jde to taky rychlej, když to taky do toho tříská, musím 10krát. Jo, 750, jasně. No, teď 10krát a když to dělám tou lepší, tak jenom 5krát, ale trvá ale to... na čas. Kdo vytěží dřív, víš, jako zkusíme, kdo vytěží dřív, jestli tam s tou, nebo tady s tou. Dobře, tak si... Pojď nějakýmu stromu. Kde jsou bližší. Tak počkej, zůstaň tady u toho stromu a já jdu tady k tomu. Jsem tady. A postartujeme a pak kdo bude dřív, tak řekne stop, jo, kdo bude mít vytěženo. Tak počkej, tak 3. A vytěženo bude, když ti zmizí strom. Jo, tak 3. Já počkej, jakou máš, tu železnou nebo tu lepší? Teďka mám železnou, vem jo, si tak tu já lepší. mám tu lepší, tak OK, tak 3, 2, 1, teď. Mám. Stop. Myslím, že jsem to měl, no je to stejně, jo. Na videu to jde vidět, takže jsem to měl malinko dřív. Jo. Takže ono to je jedno, jestli máš tady tu nebo tady tu. Jo, tak je to jedno, no, pak už na tom nezáleží. Tak já si myslím, co bychom mohli udělat teď? No, potřebujete metal. Jo, metal. Tak musíme najít kameny, a ne dřevo. Kameny jsou tamhle. Tam jich je hodně, pojď za mnou. Tam jich je hodně, víš, od baráku na no, tamhle, přímo. Tady to video bude trošku něco delší, ale jako myslím si, že to nevadí. Aspoň jsou v tom všechny taky ty informace, co my víme, co známe. Určitě. Co jsme se naučili. Abych z toho zatím nedělal sérii, když budete chtít, natočíme další video, ale zatím vlastně ukáže maximum, co ta hra nabízí. Jo, víc dalšího už jakoby tady nebude to obsahu. No jestli to má vůbec cenu, že jo, dělat nějakou sérii, ale když už nějakou sérii, tak si myslím, že by to chtělo najít server, kde bude víc lidí. Bacha, za tebou, zdrhej. Co je za mnou? Za tebou je vlk. Tak ho zabiju, ne? Dobrý, už jsem hodil. Ale já asi možná umřu. Ne, nemůžeš umřít. Já krvácím. Já jsem si pořád nedal ten spacák, tyjo. Nemám nějaký ty. Tady mám obvazí, vem si obvaz. Máš obvazí? Nemám. Tak tady, vem si obvaz. A docela by to rychle, už mám jenom 12 HP. Honem, použij ho rychle. Já si tam jdu hodit rychle spacák, jo? Jo, určitě, já zatím tady vytěžím ten. Já taky tady něco natížím a jdu.
Jo, potom ještě vyzkoušíme těžení tady, jestli to třeba je rychlejší, víš něco z toho. Otestuj zatím to těžení. No je to určitě rychlejší než to normální sekiro, co jsem vždycky těžil. Jo? Ten damage to dává větší, no a bere to po přes 3, skoro 40 to bere. To je fakt super. Takže my vlastně potřebujeme jenom ten kovovou rudu, aby jsme udělali ty metal fragmenty a udělali si prostě ten metalový barát. To si myslím, jo, že bude vypadat úplně úžasně, jako fakt, že jo. Právě, mně se nelíbil metalák jakoby z rastu toho, co jsme hráli. Ten byl opravdu hnusný, to byl takový taková prostě... plechová, No, myslím takový ten vlnětej starý, jak by to byl fakt starodávnej, takový ten vlnětej plech, jak ano, se dělali ano. dřív střechy, ne, takový ty obyčejný. No, přesně tak. Hele, tady vidím 2 kameny vedle sebe, tak bych to zkusil nějak spočítat, jak nebo Tak jako... já jdu za tebou teda moment. Jo, tak tamhle jsou. Jo, aha, dobrý. Takže já si vezmu tu sekeru klasickou. No a já si mám tu lepší, jakoby. Jo, a zase to odstartujeme. Tak OK, tak já si vezmu tady ten zase. A jsem to vedle, takže Jo. 3, 2, 1, teď. Jako jde to opravdu rychle, ale tady z těch kamenů, to je vlastně stejný jako z obyčejného Legacyho rastu. Jaký máš zbarvení, tady to je třeba to jakoby to do zlata, jakoby. Tak máš víc té síry, a když máš obyčejný šedivý, tak máš kameny víc. A když máš takový ten dohnědá, takový ten malinko nahnědlej, tak tam máš tu kovovou rudu. Takže on to vlastně to je stejný, jakoby. Už teďka vidím, že jsi rychlejší teda, jakoby jo? dost. No já už mám úplně poslední dílek. No, však právě. Takže tady na ty věci to bude lepší, no. Na kámen bude určitě lepší tady ta sekira, no. A ta... No ale už to mám 1000 kamenů, 400 těch. No super. Mám 14 metal fragmentů, což je docela krásný. A co musím zdůraznit je super, neničí se vám věci. Jo, to je výborné. To je luxus prostě, to je to opravování předchozím rastu to. Tady můžete mě taky nebavilo to opravování. To bylo úplně šílený. Ale tady to je parádní, to si myslím, že udělali dobře, vývojáři, že to takhle to. Dáme to pálit. Ale uděláme asi ještě jo, jestli chcete pálit, je potřeba vždycky oheň uhasit, pak se vám nepodaří přidat do toho další věci. Uhasit oheň, pak tam teprve přidat vlastně tu rudu. Ale já udělám další 2 pece, tak pozor. Jo, OK. Tady dám hned vedle toho. Takhle šup. Jinak jako na tuhle hru mám jako takový spíš kladnější než záporný jako z toho hodnocení. Fakt se mi to líbí, mně se to moc líbí. Mně se líbí grafická stránka, ale jinak se mi to zdá jako krok zpět, že tady není toho obsahu tolik, jak v tom rastu. Je to taková prostě změna, no, od toho rastu, toho předchozího docela dost. Takže já jsem spíš skeptický teda vůči tomu, no uvidíme, samozřejmě je to alfa, je to velice v raném stádii, ale já jsem teda od toho čekal víc tím, že jako ten rast už byl někde, tak tady ty možnosti jsou teda osekaný, no, proti tomu rastu původnímu. Jo, když ta grafika mohla zůstat taková, jako jaká je teďka, ta je pěkná, ale kdyby nechali ty možnosti toho starého rastu. Jako chápu, co myslíš, no. Nebo víš, co mi tady nejvíc chybí? Ve světě třeba obíháš ten svět a nevidím tady žádný, jakoby cesty, radiační zóny, jakoby... to je fakt, to máš pravdu, to chybí hodně, no. Lutování, bedníček, tohle z toho, jo, jsi odkázaný čistě na ty dropy. Jo, takže to už tady mohlo být, no, dávno. A teď ti musím něco ukázat. Grafika je ale hezká, to se... Podívej se na mě. Jo, tak dobrý. Pěkně. A udělám si ještě, jestli budu moc, nebudu moc. Pojď dělat radši barák, tyjo. Jo, dělám barák. Ale až uděláme to metalový, tak to ti říkám, to bude tak super. Hele, ale tady stěny nejdou udělat, tady ty z kamene. Jak to, že ne? To nejde. Stone? A co na to potřebuješ? To nejde udělat, jak to, že by šli dělat jenom jakože spodek? No. No nejde ani, tady to nejde ani udělat spodek. Tady to nejde. A jak to, že tam to šlo? Že já se tam jdu schválně podívat, tady to normálně mám? Jde spodek jenom, že? Metal floor mi normálně tady jde udělat. Vidíš? Tady normálně v klidu udělá metalovou tu. No to je zajímavý.
Protože, nebo nevím, jestli to je ono. Jo, kámo, no vlastně ne. No, tak to je zajímavý. To je hodně zajímavý, víš? Proč nejde udělat stěny? No, to nebude asi dodělaný, ale čekal jsem teda, že to bude hodně pěkný, tyjo, když je ta podlaha. Nejde to. A jak tady, tak to je škoda, ale to je škoda. A co jsem si nevšiml teda, v Tady craftingu, v craftingu nevidím žádný C4. Čili jak se raiduje baráky, to zatím nikdo taky neví, jak se raiduje tady asi. Jak to, že to nejde? Tady to normálně krásně jde udělat metalový, krásně metalový. No. Tak to já nevím teda. No ten těžit asi. Jo, ten spacák jsem si chtěl dát někde. Jo. Metalový dveře máme. Hele, tady jde udělat metal floor tady. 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 A tady. To je divný. To nevadí, uděláme metalový, co všechno co půjde. Uděláme všechno, jasně. No co půjde, tak myslím, že bych to udělal. Ale s vámi jsem udělal tady. A tady to normálně krásně jde? Tak jak to, že to nejde? Metal už sice nemám, ale hele, tady se bije na podlahu. Asi nemají dodělaný jakoby ty jiný ty, víš. Ty stěny a to, aby to bylo metalový. Tady si udělám spacák. Tady to jde tak. Já jsem si ho udělal tady dole. Já mám pod schodama. Ty jsi mi ho zabednil schodama. Aha. Tak ti teda pěkně děkuju. Jsi dobrý teda, no. Ne, ty jsi dobrý, zničí schody, já si dojdu pro ten spacák. Ty krávo. Proč si ho děláš tam? No tak protože se mě nenapadlo, že budeš tak chytrej a uděláš mi tady to. Vidíš? No jo, jenže já ho nevezmu, on nejde vzít. Nejde, no. Tam se zbortili trochu schody tady. No tak teď, kolik máš látky? Počkej, a když ho zničím takhle? Jo hele, mám ho. Jo? Tak super. Ti ho hodím, na? Tady je. Dělej tam zpátky schody. Jo, moment, já jsem si teďka ten stavěcí plán hodil někam pryč. Musím tady udělat blok. No ale pálí se to fakt pomalu. Blok. Fakt pomalu se to pálí. Schody. Schody. Tady přidám trošku dřeva. Jo, jdem těžit. A co ještě musím dělat bedny? Nemáme bedny. Jo, bedničky, tak. Aby jsme si trošku, tak já udělám. Udělej bedny, já zatím dotěžit. Já udělám velkou jednu. Jo. A nebo víš co, uděláme bedny. A pošel bych na nějaký lov, něco, nevím. Určitě. Jenom takhle. Ale ještě si natěžit, abych si mohl udělat taky aspoň nějaký ty metalový. No, vlastně ano. Tak, já jsem dám teda ty všechny ty věci, co mám. Jako mám prd, jako nemám skoro nic, ale nevadí. Jo, co je tady další věc? Že tady neexistují zásobníky, to je taky docela vychytávka, to Martin zjistil. Jo. Že tady není zásobník, ale zbraně to vede přímo z inventáře, takže v pistole můžete střílet de facto tolik, kolik máte nábojí v inventáři, no. Což jako je... Ale tak aspoň, když prostě jdeš do přestřelky, tak aspoň tě nezdržuje přebíjení. No, to je pravda. Ne, to je prostě na to, tady tohle je krok zpátky. A já si myslím, že až to vyjde, že si myslím, že to na úpravě je hodně věcí. Určitě jo, jako toto je fakt jak jako si říká, že to je alfa, no, že to je ta alfa, já si myslím, že to napravěj. Že asi tak hloupí nebudou jen tak, si myslím. Tak, budu si vedle tebe dát to. Spacák. A čekám si to vlastně dal, tady do té místnosti, viď? Jo. Já se dám takhle. Ty budeš spát vedle mě, ale zase budeš chrápat, ty vole. Já rád vedle tebe spím. Ty párchante.
Tak. Bedna je když tak dole, jestli bys chtěl odevzdat, jakože ptát nějaký věci. Nechci. A já jdu ven a jdeme něco vymyslet. Já těžím. Hele, já jdu po nějakým... Vidím medvěda, tak jdu si jmout medvěda. Já teda jsem si nevzal nic s sebou, já mám jenom sekeru. Mám si bouchačku. Jo, dobře no. Všeho je máme, tady stejně, jako víš co, kolik je tady hráčů, tady nikdo není, ty. To zkus zjistit. Schválně jsme si jako vybrali server, kde je málo lidí, nebo je to vůbec. jeden člověk, no, takže... No, aby jsme prostě to, chtěli jsme to prostě jenom udělat jako ukázku, ukázat to a to. Přesně tak. Ale musíme jít náboj. Tak ještě vyzkoušíme, jak se tady střílí. Tak. Dobrá. Tak střelba tady je. Střelba myslím, že není tak, myslím, že střelba je taková... A nelíbí se mi ty zbraně, jaký jsou udělaný, tam byly takový krásný zbraně a tady jsou takový... Starý, no, starou taky ten Thompson se mi třeba líbí, prostě stará zbraň udělaná, to se mi třeba... Střel 0-0 nic, tyjo. Jo, líbí se mi to třeba ta grafika toho sluníčka je parádní třeba. Ale teď se třeba divím, nespadl dlouho drop? Víš? No to jo. Tak, tady těžím Bagleyho medvěda. Fakt? Aha. Tak si šetří látku a metalfragmenty na to, na dělání toho oblečení. Jak můžete vidět, já už mám prostě docela slušný oblečení, takhle na začátek. Že to není takový ten naháč, jako jsme začali v minulým rastu, to bylo docela komický. A jak můžete vidět, také, když také sundám gatě, že cenzurovaný přirození. A to se mi moc nelíbí. To se mi nelíbí, vůbec se mi to nelíbí. To bylo první, z čeho jsem byl zklamaný na téhle hře. To mě zamrzelo. Hej, ty zvířata jsou nějaký zalegovaný, tyjo. Úplně baglí. Fakt? Aha. Jako zastřelit ho. Musíš se do něj trefit, no. On ke mně běhá nějak bagerský, tyjo. Ale a kde seš? Já krvácím, já si umřu, kámo. Fakt? No, určitě umřu. Ani nevím, kde seš. Kousl mě pes, tyjo, do řití. Jakým směrem jsi šel? K těm kamenům. Jakoby doleva, jo? No. Jo, tady se tam to podívat. Ty zvířata, a už nekrvácím, ale co to... Au! Slyším už asi krvácím. No tak já umřu, tak to nevadí, no. Já tady aspoň vemu toho jelena. No, tak se umřel, takže takhle vypadá smrt. Doufám, že aspoň víš, kde. Jasně. A nevím, jako proč se na něj nemůžu trefit, úplně. No, vůbec se nejde trefit, že to jsou nějaký prostě baglí. Ne, ono to spíš jde o tu zbraň, víš, jak střílí třeba. To je taky, no. A sakra, jde po mně medvěd, kámo. Jako střílení lukem je tady taky kapitola sama. Krvácím, ale zabil jsem ho, hajzla. A ne, já asi umřu. $105 látky, ty bláho, to bude hadrů. To už si udělám nějaký lepší oblečení. No jinak na serveru, kde jsme hráli, Rust proběhl wipe. Takže tam začneme od znovu. Pravděpodobně, jestli chcete, napište nám do komentářů, jestli teda chcete ještě hrát Rust. Já si jestli mám začínat znova nebo ne. Jelena nemůžu trefit za boha tím revolverem. Zkusíme pak vyrobit nějakou lepší zbraň. Já nemůžu najít svoje tělo. Koč. Ne, vlk. No, pes, nebo co to je? No, nenacházím svoje tělo. A zabil jsem je oba dva. Ukazuje se ti v chatu, že jsem toto? Jo. Kousl mě vlk zase a končí, tyjo, zabilo mě to. No. Tak teď tí látky mám úplně hrozné. Stejně to je asi tak všechno, co vlastně vám tady ta verze hry může nabídnout. Jak vidíte, je toho zatím málo. Takže já bych to pro dnešek ukončil. A jestli se zase posune hrát do nějaké další fáze, tak bych to natočil zase. Určitě. Nějaký video.
aby jsme... Ty jsi zase umřel? Jo, doma jsem umřel. Takže já se s váma loučím. Jo, já. A pokud se vám to video teda líbilo, dejte like, dejte odběr a pošlete to kamarádům. Dejte do komentářů, jestli chcete, aby jsme začali hrát tedy Rust znovu ten původní na tom serveru po Vipeu a my se podle toho zařídíme. Jo. Tak se mějte, ahoj ahoj. Ahoj.